Ty vado, cesta autobusem, to jsem dlouho nejel, tyjo, nube. Co jste tady vybral jak za katku, teď tohle, co tohle má znamenat, tyjo? Tak nejlevnější, víš co, tak jako co, no. Jako jasně, ale nemělo to být aspoň toho ze dřeva, ten barák je snad z hliny. Ale náhodou je to krása, jo, přesně, je to z hliny. Já jsem se tady naštěstí nechal dovést aspoň nějaké ty věci, tyjo. Mám tady 16 lucky bloků. Asi se s tebou budu muset rozdělit, protože ty jsi úplně noob. Jo, dej mi, ukáž, co ty tam máš. Ty nemáš žádné věci, tak potom otevřeme lucky bloky, jo, ale... Jo. Teď mi ukáž to ubytování, to si děláš srandu, tohle? Tak za komandu, tak tohle ubytování. Hej, to bylo nejlevnější, jsem dal top od nejlevnější. Však to nemá ani střechu, ty jsi úplně blbec, ty blboune, ty blboune. Hezký sluníčko, dívej, hej, ty krása, jsi úplně mimo, den. Kámo, ty jsi úplně mimo, nube. Já to prostě nedávám. Co bys chtěl víc? Hliněný baráček. Člověk ti řekne jeden úkol, aby si splnil, abys obstaral ubytování. Ty to prostě nejsi schopný. Ty tady prostě nekoupíš ubytování. Tady prostě nemá střechu, tak ty jsi úplně blbec, ne? Víš, a co to tu je dole? Tu je jaký sklep blbej, hej, tak pade, no. Ty bys spát ve sklepě. Počkej, tady není žebřík, co to je? Ty budeš spát ve sklepě, žebráku. Kašlu na tebe, nemůžeš vybrat ubytování, no. A budeš spát tam. Tady je nějaký záchodí. Tak já si tady vykážu. Nějaký záchod? No. Jo, ne? Tak se tam vykáž. A pak spláchni, hele. A počkej, pojď, to nějaký divný záchod, jo. Tak ho spláchni hlavně, ty jo. Ať tam nesmrdí žádné hovínko. Co to ti je? Tak neumíš kadit, nebo co se ten děje? Ten záchod je útočící záchod. Ježišmarja, co to tam dole je? Tam nějaká hlava záchoda, na tebe úplně čumí. Já se zastavím hliny. Tak pojď rychle nahoru, co se tam děje, co se tam dole děje? Prost. Tady ta podlaha je z hliny, tak to můžu mě zničit, tak to je úplně moc. A, co to je? Tady prostě nějaká hlava záchodu. No, není to ten skibli toalet, jak jsem to slyšel na těch novinkách. Ty vado, WTF? Co tam dole je? Já jsem zpátky, ale nesmím ještě jednou kill, ne? Tak já to už nezvládnu. Ty vado, tam podle má nějaký prostě hlava trčící záchodu, to je úplně bizar toto. Víš ty co? Tak teďka máme lucky bloky, zkus vytěžit a získat nějaké věci. Budeme muset ten oživlej záchod zničit, jo. Tak proč to otvíráš, ty vado, vevnitř? Máš to otvírat venku, hej? Ne, venku, ale bob. Já jsem právě přežil normálně výbuch ten tečka, nechápu jak, ale prostě jsem to přežil. Na boba se vykašli, dole máš záchod, čituješ. Hej. Nečituju, proč bych měl čitovat, já jsem prostě skvělý od přírody, to vůbec za mě zkouší takové věci. Na boba se vykašli, on má trny. Teď potřebujeme spíše, úplně zničit tam ten záchod, jo. Bob nám hoří na slunci, ne? Ježí, má další zombík, hej, nube. Ty máš prostě... Tak tak. Své ten tyčko přežiju a tebe ne. Další den. Ty vado, nubeš, že mám normálně inventár stojící, ale jako ty, co jsi tady prostě udělal, to snad s tebou není možné, já si tady chci udělat prostě crafting a ty nás odpálíš, hej, ty jsi úplně noob. Jsou nějaké unlucky bloky, ne lucky bloky, ne? Ty jsi unlucky, úplně unlucky seš, hochu. Tak, ty jo, dobrý damage, ale teď potřeba zničit ten záchod, pojďme rychle dovnitř. Venku je bob a vyníš záchod, je to kombinace jak svině, pojď, no. pojď, nube. Tak, jsem tady, a teďka, jsem tady. Ty blbou ne, musíš mi říct, jak zničíme ten záchod, jo. Ty do něho se vykadíš, on utočí, on tě kouste do zapří. Záchode, já se chci vykadit, prostě. Mám právo kadit a sedět na záchodě. Ty krásu, dámy a pánové, mě tady prostě Minecraftu zabijí oživlá hlava trčící ze záchodu. Co tady tohle je za bizár, ty vado. Hej, nube, pojďme do něj. Prostě dokud nezničíš záchod, tak odsud ne, prostě nepůjdeš z tohoto ubytování. Pojď, zmátíme záchod. Wow, ty ono celý dává demnič ten záchod, tyjo, ta hlava. Ty jo, to je úplně moc, toto, to je náročné. Pojďme, pořádně, tu máš záchode, trčící hlavo jedna. A, prostě. Ježiši, já jsem tady usnul, tyjo, to už je noc. A furt tam ten záchod, tyjo, my ho musíme porazit, jinak bude normálně snad zítra konec světa. To nube, pojďme do něj, akorát by se problém. No. Ty pokud umřeš, nebo já teďka, tak se už nerozpavneme, protože noc. A my ho musíme prostě porazit. Jsi ready? Jo, tak jo, tak jdem do něho, jdem do záchoda. Pojďme, zničíme záchod pořádně, jdem do něj, ty jo, pojďme, pořádně ho zničíme. Ukáž, kde tam nějaké místo. To žále, nube, nebuď takový strabák, jdeme do něj pořádně, pojďme, oh, tak. Tyjo, oh, tyjo, nube, ty jsi ho zničil, ty jsi mě vykraftil záchod, ty krása. Dobře ty, tyjo, ty si ty mě nezdáš, hochu, ty jsi pěl dobrý. To bylo úplně divný, já jsem no máš štěstí, to... za to, jako by to ani si vybral, si mě nepřej, máš štěstí, že jsi ho tady porazil, toho záchoda. Tak počkej, prosím tě, nube, mohl bys jít teďka ven a... Já se na tom zničeném záchodě chci vykadit, tak prosím tě mazej. Tak jo, a mě se chtělo taky, a mě předtím rafnu. Nečum a běž už. A jo, no. Člověk se tady nemůže ani vykadit. No, a tady máš něco na čtení. Oh, hnedka je mi líp, ty vado, oh, to byla úplná uleva. Že jsme podrazili ten záchod, jo.
Takže jo, dámy a pánové, my se pro dnešního s váma loučíme. Museli jsme tady dneska porazit skibili toaletu, což tam naštěstí podařilo. Noob, překvapivě porazil toaletu, což je teda velká jako sranda a štěstí, ty jo. A máme štěstí, že jsme porazili i toho Boba, nebo minimálně někam zdrhl, asi někam do vesnice, prostě něco lootit nebo tak. Takže jo, dámy a pánové, my se s vámi z dnešního výletu na téhle zajímavé chatě loučíme, mějte se krásně a zatím tedy ahoj! Ještě jsi dnu prostě střílíš, ty úplně blbé se dnu. Zabaví, zabaví. A ty střelají mě, ty pako blbé. A dívej, co mám, fuj diamondy.